dron z přírody. Já jsem našel tady vlastně takový kus, kde jsem se zařízl z řezovýho dřeva ohnuté a dostal jsem nápad, že bych si mohl za pomocí sekírky a nože, který mám půjčený od Jura Hryce na takovýto zkoušení, jak řeže do dřeva a tak dále, udělat taky něco jiného než nějaký chlupatý kolínko a zkusit z toho stvořit nějakou žíci. Takže pustím se do toho, uvidím, co z toho bude. Se dostal k takovému tvaru za pomocí sekírky a narazil jsem tady na suk, takže to bude docela zajímavý, jak to bude. No. Uvidíme. Asi to bude docela porod, protože to chci dělat jenom normálním nožem, ne tím zahnutým, takže uvidíme, jak to bude. Teď si namaluju obrys až na jednu tušku. Budu se snažit tomu suku nějak vyhnout, ale asi to úplně nepůjde. Vždycky je lepší jako začít tím před tím dlaváním a pak to okolo udělat, protože prostě je tam víc tím asi, když se to drží, když se to opírá jak tím nožem zahnutým, tak s tím, čím to chci dělat já. Aspoň si to tak myslím, dělal jsem už asi pár žiček v životě, takže jsem to dělal tím způsobem. To ještě zarovnám. Mě to nepíše. To je zhruba takový ten tvrdý žice, jak by to mohlo vypadat. No, vidíme.
to pomalu, tady navíc ten suk, tady jsem si musel trošku pomoct s tou sekírkou, protože to nožem nešlo do toho, takže budu hryzat ráno. Víc jsem zjistil, že jsem vlastně někde tady přehlíd osí hnízdo, takže jsem stále obletován osama. Pokračovat a doufám, že se dostanu do takové hloubky, budu spokojený a budu otesávat okolo ten prostor. A tady s tím sukem jsem to nevychytal, no. Nedá se nic dělat. A chci o to víc máknu. Ten se dostal takové hluboko, jenom si tam byl na té kameře vidět. A taky jsem si dobře zanadával, protože s tím sukem jsem si na sebe vymyslel pak výkárnu hroznou, protože okolo toho suku to je neskutečný. Je to tvrdý. Hlavně to dřevo není stejnorodý vůbec. Jo. Okolo toho suku to je, to dělám možná půl hodiny, nebo to ne, 20 minut, ale tak je to dost a myslím si, že už asi skončím, protože na jedin by to mělo stačit. A začnu osekávat ten tvar tý více, tak se do píděl nebo dostal do finále. Aby to bylo trošku víc táhlý tady. Musím být opatrný, protože jsem tady sám a nerad bych se šmiknul. Tady by mi asi nikdo nepomohl. A víc mám vypnutý telefon, protože by mi určitě někdo volal. A jelikož mám vyzváněcí tón písničku od Cindla X, tak bych porušil zase nějaké autorské práva, tak to radši vypnu. Tady oceňuju to, že můžu dělat obouma rukama, já nejsem vloženě orientovaný jenom na levou stranu, ale jako když potom mi to z nějaký strany vadí tou levou nebo pravou, tak se to přendám vždycky do té druhé, kde mi to víc vyhovuje. Teď momentálně vidím prd, protože už se mi rozmazal obrys. Se osa. Tak je.
letky. Poslevu muž. Asi. Zachoval ty kontury. Já si překreslovu plotva, protože nemá cenu to dělat opravdu cenu. To ten suk byl tůl. Až na konec, protože velkou práci na tom pochopitelně odvádí sekírka, protože ty obýtvary a to by to dořezávám jako nožem, aby to mělo hladší ty tvary, ale ty hrubý tvary, ty se musí sekat, no musí, no. Nic se nemusí, ale jako byli bychom tu, byl bych to ještě dost dlouho. Takže autoritu dneska bude mít jak nůž, tak sekírka na tuhle tu práci. Ten zbytek už je nožem. Ještě předem. Už takový úpravy spíš na ten nůž, no. Nechci říkat kosmetický zrovna, ale prostě je takový to, no, dá se říct. Aby to nějak vypadalo.
Takový jenom dodělávečky. Kdyby mi někdo nepomluvil, protože poslední dobou se bojím něco natočit. Ale nejenom já, koukám, že to mají i jiný. Vidíte, že natáčí takových spoustu jako kritiků, který nevadilo by, kdyby někdo kritizoval a měl nějakou zkušenost jinou a podělil se s ním, to prostě je, tak to má být, ale to jsou kritici, který, jak už jsem to říkal, já se k tomu musím vrátit, protože už jsem si všiml, že se k tomu dostali jiný lidi, co natáčí, nejenom já, že prostě jsou to lidi, kteří nic nedělají, nebo já nevím, něco dělají asi, ale ne tady v tom, v čem kritizujou, ale jak říkám znovu, kritika taková, která bude jako, já mám zkušenost takovou, tak to řeknu, třeba napíšu, hele, já si myslím, že to tak není, nebo já mám zkušenost takovouhle, to je samozřejmě v pořádku, já to taky někdy dělám, že třeba někomu napíšu, že mám jiné zkušenosti s něčím, ale takový to jako urážení, až nadávání, hrubý, a pak najednou, když on dostane hrubou odpověď, protože já jsem se naučil v životě, hlavně za posledních 20 let nebo ještě víc, prostě, že na hrubý pytel musí být hrubá záplata a v poslední době je lepší, když je ještě hrubší, než bylo to, co ten dotyčný říká. Já vím, že to prostě je jako drsný, ale je to tak, protože dneska slušný člověk má celých spoustu lidí, že je blbej. Prostě, jo. Slušný člověk rovná se blbec, který prostě to můžeme si k němu dovolit cokoliv, ale on to spolkne a tak dále. Takže ne, jo. Nejsem arrogantní, jo. Nejsem, já nevím, samolibej, nebo já nevím, takovýhle ty pitomosti, co se tam furt objevují, ale jako když někdo bude hulvát, budu hulvát taky a možná, že budu větší hulvát než ten dotyčný, s tím se nedá nic dělat. Jako mohl bych to přecházet, někdo to tak dělá, ale i když to někdo dělá, já ty videa sleduju u spousty lidí, tak nelze říct, že by mu tam přestali nějaký takovýhle lidi psát, stejně mu tam píšou, takže to nepomáhá. Dalo by se to mazat, což jako někdy to udělám, když jsou tam vyloženě nějaký hluvácký věci nebo nějaký národnostní, to nesnáším úplně nejvíc, jestli je někdo Čech, Slovák, nebo já nevím, jako v rámci teda naší vlasti, jo, myslím tím jako v rámci Evropy nebo tak, to celkem neřeším, ale jako jsou tam někdy fakt zhovadilosti a říká si člověk jako proč. Takže to jen tak, než to tady dopidlám, protože když mi někdo řekne, děláš něco blbě, nebo já si myslím, že to je tak, já mám zkušenost takovouhle, tak jsem rád a já se rád učím věci, které neznám, nebo které jsou lepší, než já dělám, to vůbec jako s tím nemá co společného, to, že potom, když někdo mi začne nadávat, jo, že jsem uchyl nebo něco takového, to jsou nadávky, to není kritika, tak se nesmí divit, že potom to schytá třeba s většíma hrubostma, než začal sám. Jo. To jenom tak na okraj, protože tady pidlám už poslední kousky. Budu mít otlačený prsty, to je vidět tady od toho nože solidně, protože ta hrana, která škrtá, zase řeže do ruky, že jo, docela. A tak nějak
to logický celkem. Tak škrté zase, kdyby byla hlazené, tak zase nebude tak škrté. To si musí člověk vybrat. Já osobně, mě osobně nevadí ty hrany, když jsou ohlazený, protože já s tím neškrtám, takže já si u svých nožů, jako dá se udělat třeba špička jenom drsně, aby to šlo škrabat nějaká kůra nebo tak, když se dělá, ale jako je zbytečný to mít nějaký novostřený, jako nevím, aspoň si to myslím, no. Aspoň to potom taky nedopadá. No, takže jsem prostě tady dopydlal víci. Asi se na ní upadnu, to bylo jen tak, prostě mě napadlo. Jo, nevychytal jsem to s tím, tady ještě je ten obrys, jak jsem tam maloval. Nevychytal jsem to tak úplně s tím sukem, no, ale tak to se nedá nic dělat. No. Ještě by to sneslo pár řízanců, ale už jsem viděl horší žíce, no, o něco. Nebo moc, ale o něco, jo. No a ten nožek poputuje, já jsem si řezal různý věci takový, který řežu běžně, no, když jsem někde venku, což tuto není běžný úplně, tak nechtěl jsem jenom, aby to byly fakt nějaký chlupatý dřívka nebo něco takového, tak jsem zkusil tady to řezat, řezal jsem s ním potraviny. Má to prostě pro mě pořád jednu věc, která tady byla výhoda, to, že ta špička byla masivní a přitom jako dlabání toho tý misky, ty žičky, jako to bylo plus, jo, protože jsem se nemusel bát zabrat. Už se to ještě dalo vydlabat víc, ale takže tam jako si myslím, že to sehrálo dobrou roli. Jinak já osobně si myslím, že by tady ty nože mohly být, už jsem to říkal několikrát, jako z tenčího materiálu. Jo. Já bych to prostě tak viděl. Tady je to stenčení pěkně ten řap, ale to nejenom u toho nože, ale vůbec u těch nožů, který používá člověk na tuhle tu věci v té přírodě, tak si myslím, že ty 3 mm, že by stačily. No. Je můj názor. 3, 3,5, no, víc je zbytečný, jo. Takže to je takové, ještě, no, nebudu tady ještě srazit, když už mám tu ostrou hranu, ty hrany. To je takové žíce, která prostě, jako, tady to je prasklý, no, ale dalo by se to zalepit, by to upadlo úplně. Ale celkem jako si myslím, že účel to splnilo. Vyzkoušel jsem nožík, vyzkoušel jsem sekírku, protože sekírka taky udělala svůj díl. A zase u nějakého videa přírody v nejbližší době, no, chystám se někam na víc dní, tak doufám, že mi to vyjde. A natočím něco. Nevím sice co, protože už někdy mám opravdu takovej pocit, že pokud to nebude nějaká vůbec senzace obrovská, že to ani nemá moc velký smysl, ale tak jsem už řekl několikrát přestanu, až mě to přestane bavit, zatím mi to baví, takže vzkazuju těm lidem, kteří do mě rejou. A jsou to někdy furt ty samý lidi, jsem zjistil, že zatím budu točit ještě a oni mi neotráví, otráví mi něco úplně jiného, nebo až nebudu mít na to třeba zdravotní stav, takže přestanu chodit, takže možná přestanu točit. Je to žice dneska vypidlané tady z takový větve, jo, březový, snažil jsem se o nějaký tvar trošku, tak nějak, aby to bylo se, abych moc nezdržoval, takže nožejku od Igora Hryce obstála i sekírka Transfer Brooks, tady ta malá, jestli bych to dělal asi ještě zítra, no.